čili vrhneme se do přednášky, jaký DNA test si pořídit. Vůbec první, samozřejmě, abychom pochopili, jaký test si můžeme pořídit, je rozumět tomu, jaké základní typy DNA testů máme. Takže úplně základní rozdělení je na 3 typy DNA testů. První test je takzvaný autozomální test. To je ten nejčastější, ten, se kterým se potkáte u nejvíc společností, ten, který některé společnosti ani vlastně jako neříkají, že je to autozomální test, jenom říkají, že dělají DNA test, protože to berou automaticky, že ten autozomální je ten defaultní nejčastější. To, co je na něm zajímavé, že testuje DNA ze všech vašich předků, ze všech vašich linií pro vyšší jednotky generací, čili díváte se ve všech svých liniích na určité množství generací. Na to, jaké množství generací se díváte, tak to záleží na tom, jestli se na to chcete podívat z pohledu, kteří všichni vaši předci vám zanechali nějakou DNA, a pak se jedná o 6 generací předků, od kterých jste dostali DNA do té vaší vlastní DNA, a tudíž ten autozomální test je může zachytit. Nicméně i za hloubkou těch 6 generací samozřejmě celou vaši DNA jste museli zdědit od někoho, takže ten možný dosah toho autozomálního testu je cca 15 až 30 generací, ale samozřejmě čím hlouběji jdete, tak tím menší fragment těch vašich předků v té dané generaci bude ten test schopný zachytit. Takže že jo, v té 7. generaci vám začnou vypadávat první předci, od kterých nemáte žádnou DNA. V té 8. generaci už to bude výrazně nižší pokrytí předků, v 9. ještě o to nižší a tak dál. Takže pak samozřejmě se propadnete pod 50%, pod 25%, pod 10-5% vašich předků, od kterých ještě DNA máte v tu danou generaci. Další typ testů, který existuje, je test Y chromozomů. Ten testuje otcovskou linii, čili linii pouze syn, otec, syn, otec, syn, otec. A samozřejmě z toho vyplývá, že je možné tento Y chromozom testovat pouze u mužů. Takže abyste otestovali nějakou otcovskou linii, tak je potřeba najít mužského potomka té otcovské linie. To, co je na něm zajímavé na tom testu, že má dosah do velké hloubky 10 000 let do minulosti a dokáže pokrýt tu vaši na základě typu toho Y testu, o tom si budeme později povídat, od současnosti po 1000 let do minulosti. Třetí typ testu, který existuje, je takzvaný mitochondriální test. Každá lidská buňka má v sobě maličkou nebo stovky tisíce maličkých organel, které se jmenují mitochondrie. A to, co je zajímavé, tak ty se předávají uvnitř vajíček a vlastně díky těm mitochondriím můžeme zase na rozdíl od té otcovské linie pomocí Y chromozomu testovat mateřskou linii. Takže to je ta linie z matky na všechny její děti, ale od matky, od těch dětí zase se zachová ta mitochondriální DNA jenom u žen. U mužů ta jakoby linie zaniká. Takže vlastně, když se díváme do minulosti, tak je to ta linie jako matka matky a tak dále. Bohužel v těch mitochondriích je té DNA jenom velmi málo, takže to znamená, že mají přesnost jenom vyšší stovky nebo tisíce let, ale mají podobný hloubkový dosah jako ty Y chromozomy, takže se dá podívat na hlubokou minulost 10 000 let. Tak, když se podíváme na tyto základní typy testů, tak mé doporučení všem, kteří začínají s testováním DNA, je první začít s tím autozomálním testem. O tom si teď taky příštích 30 minut budeme prostě povídat.
Proč? Za A je to test nejlevnější, za B je to test nejobecnější. Jak jsme říkali, testuje nám všechny ty linie a tudíž odemyká největší množství informací. Zároveň je to takový test, který nám pomůže poodhalit tu genetickou genealogii a díky tomu my pak lépe pochopíme, kdy má cenu, za jakým účelem využívat i ty další typy testů a kdy je chceme použít. Takže pokud jste ještě žádnou DNA netestovali pro své genealogické výzkumy, tak mé doporučení je začít tímto autozomálním testem. Budeme si o tom dál povídat, co to ten autozomální test je, od jaké společnosti ho prodávají a tak dále. Tak. Já se podívám, co tady mám za komentáře. Jo, a mě to stále, nevím proč, přestalo. Tak, už se mi načetly komentáře. Tak, výborně, tak vidím, že zvuk lépe chválíte, takže jdeme dál. Žádné otázky na tohle nevidím. Tak, tady jsou obrázky, které naznačují tu dědičnost, kterou testujeme pomocí těch autozomálních testů. Nalevo vidíte vlastně celý vývod, tedy ve vrchních generacích 16 předků a vlastně jde vidět, jak postupně jedinci v nejspodnější línii, sourozenci, tak se mají různě složené ty kusy DNA těch svých dědečků a babiček. Vedle je obrázek, který často koluje internetem a přitom ho vytvořila tady spolučlenka naší skupiny Jana Fialová-Kučerová a tento ukazuje zase z pohledu vlastně vždycky jednoho páru těch rodičů v každé generaci, tak jakým způsobem se ta DNA kombinuje, jak dochází k různě náhodným rekombinacím, které vlastně třeba ve třetí řádce vidíte, že úplně nalevo jeden ten medvídek má hodně červené, málo žluté, druhý má málo žluté, hodně žluté a málo červené a podobně. Tak, čili tyhle autozomální testy, které se dívají na tuhle DNA, teď budeme dále probírat. To, na co se lidé také často ptají, kromě toho, jaký test si mají pořídit, je, kde si ho mají pořídit. Ty autozomální testy dělají primárně 4 velké mezinárodní společnosti, někdy se jim i říká třeba velká čtyřka, něco podobně, a tyto testy případně dělají některé jiné společnosti, ale často je to za mnohem méně výhodných podmínek, často za tu cenu člověk nedostane tak pro genetické genealogii užitečné informace jako u těchto 4 hlavních společností. Takže já určitě doporučuji, pokud budete testovat autozomální testy DNA, abyste je testovali v jedné z těchto 4 společností. Které společnosti to jsou? Vůbec největší společnost v tomto oboru je společnost Ancestry. Co je na ní zajímavé? Zajímavé na ní je, že má asi vůbec uživatelsky nejpřívětivější rozhraní, takže je relativně intuitivní naučit se s ní pracovat a dělat s ní genetickou genealogii. A jak už jsem říkal, to, co je na ní zajímavé, že má zdaleka největší databázi. Dnes přes 20 milionů uživatelů. Takže typicky, ono to samozřejmě záleží na tom, odkud jsou vaši předci, protože u těchto různých společností testovali různí vaši bratranci a sestřenice.
a tudíž dostanete různé shody v každé té společnosti, ale typicky u té ancestry společnosti jich dostanete daleko nejvíce. Druhá společnost, která se zabývá nejen testováním autozomální DNA, je společnost Family Tree DNA. Právě to je na ní asi to nejzajímavější, že člověk může u ní spojit testování té autozomální DNA i s testováním těch chromozomů Y a mitochondrií, o čem si budeme později ještě povídat. Tohle má často, jako vám vlastně řekněme, ušetří nutnost posílat víc vzorků do zahraničí, protože z jednoho jediného vzorku jste potom schopni udělat větší množství testů. Třetí důležitá společnost mezi autozomálními testy je MyHeritage. Ta společnost MyHeritage je určitě zajímavá v tom, že má české rozhraní, takže pro ty z vás, kteří nevládnou angličtinou nebo nejsou tak internetově zdatní, aby si přeložili ty stránky těch ostatních společností, které jsou v angličtině, tak je tohle určitě zajímavá vlastnost. To, co je taky zajímavé na MyHeritage, já bych řekl, že často ty ostatní společnosti jsou zaměřené určitým způsobem a chybí jim něco třeba z jiného směru. Ta MyHeritage je jedna z takových asi řekněme nejvíc vyvážených, co se týče nástroje, jsou pořád docela uživatelsky přívětivé, přesto tam jsou i pokročilejší nástroje, které třeba chybí u té Ancestry nebo dneska i u toho 23andMe a vlastně je to takový, já bych řekl, trošku zlatý střed toho testování dneska. Čtvrtá společnost, která se zabývá tím testováním těch autozomálních DNA testů, je společnost 23andMe. Ta má rovněž velmi zajímavou databázi, výrazně přes 10 milionů osob. Navíc velmi často osoby, které jsou uvnitř té 23andMe databáze, tak nejsou v žádné jiné té databázi, protože ona má trošku jiný typ klientely. Často jsou tam lidé, které zajímá právě to, že ta 23andMe se věnuje hodně zdraví, hodně vlivům DNA na vás a na váš život a proto tam také testují často jiní lidé než jenom genealogové. Ty ostatní společnosti mají mnohem víc často lidí, které zajímá právě ta rodinná historie. To je zároveň pozitivum a negativum. Pozitivum je to v tom, že dokážete najít bratrance, sestřenice, které nikde jinde nemáte. Negativum je to v tom, že často o těch lidech nebudete vědět nic jiného, než jak jsou s vámi DNA příbuzní a jaké mají jméno. A potom jde vlastně o to, jestli vy sami dokážete z toho jména ten jejich rodokmen postavit a propojit ten rodokmen s tím vaším, protože typicky na 23andMe se s vámi bude bavit nejmenší. Někdy se s vámi ti lidé baví, ale často vůbec vlastně tu rodinnou historii ani neznají, protože je víc zajímají právě ty jiné informace než ta genealogie. Takže to jsou ty čtyři hlavní společnosti, které se věnují testování autozomální DNA. To, co je zde také uvedené, vždycky před lomítkem za lomítkem, tak před lomítkem je typická cena testu mimo slevové období a za lomítkem je cena testu uvnitř slevového období. Samozřejmě ty ceny uvnitř toho slevového období oscilujou, takže někdy se stane, že MyHeritage sice má slevu, ale je to třeba jenom $49. Nebo naopak, teď dokonce historicky se stalo, že i Ancestry měla alespoň v Americe slevy za $39. Takže ty ceny různě oscilujou, ale to, co já tady uvádím napravo, tak jsou, řekněme, takové nejčastější dostupné ceny a pokud za tuto cenu ten test vidíte, za tu cenu za lomítkem, tak pak dává smysl si ho pořídit, protože to je, řekněme, taková jako dobrá slevová cena, na které nebudete příliš tratit.
To, co je také ještě důležité si uvědomit, že různé tyto společnosti mají různý přístup k poštovnému. Typicky 23andMe ho má nejdražší, Ancestry druhý nejdražší, Family Tree DNA kolem $10 a MyHeritage, pokud si koupíte víc testů najednou, tak ho má dokonce zadarmo. Takže potom taky ještě to poštovné může výrazněji prodražit cenu toho DNA testu. Na druhou stranu vlastně pořád se ty ceny tady pohybujou někde kolem 1000 koruny, 1500 a podobně, takže to není nic, co by dneska bylo, řekněme, nějaká obří investice a opravdu každý genealog by si asi měl alespoň ten jeden autozomální test pořídit, aby vyzkoušel, co to je, aby vyzkoušel, jak se s tím pracuje a tak dál. A tyhle ceny to dnes opravdu, řekl bych, relativně jednoduše umožňují. Kterou tu společnost si vybrat? Já tady pro ty úplné, řekněme, nováčky, začátečníky, píšu takové jednoduché červené heslo. Žádná z těch společností není chyba. Prostě pokud začínáte, tak kdekoliv z těchto 4 společností ten váš test uděláte, tak to je úplně v pořádku. Dávám spoustu informací a budete na něj moct do budoucna nadále navázat, takže není potřeba se tím nějak strašně moc stresovat a prostě klidně pořiďte kterýkoliv z těchto testů vám přijde nejjednodušší. Samozřejmě, když se nad tím hlouběji zamyslíme, tak už existují různé důvody, proč ten první test dělat někde spíš nebo někde jinde. Za mě jeden z nejdůležitějších důvodů je otevřenost nebo uzavřenost databází. Co to znamená? Některé z těchto společností umožňují nahrávat výsledky autozomálního testu odjinud do své vlastní databáze. Konkrétně jsou to Family Tree DNA a MyHeritage, kam můžete nahrát data, které jste testovali u nějakého cizí společnosti, cizího vendora. Takže za mě to znamená, že pokud testujete u Ancestry nebo 23andMe, tak vlastně dokážete pokrýt 3 z těchto 4 společností jedním jediným testem. Proto já spíš doporučuji pro ten první test tu Ancestry nebo tu 23andMe. To, co je také ještě potřeba zvážit, je, pokud rovnou chcete dělat větší množství typů testů, než jenom tu autozomální DNA, a potom zase vyniká ten test u té společnosti Family Tree DNA, který vám umožní otestovat víc těch druhů DNA zároveň. Čili to je ta alternativa, pokud víte, že chcete otestovat nejenom ten autozomální test, ale víc, tak vlastně jediná volba nebo nejlepší volba je ta společnost Family Tree DNA. Tak, já si teďka refreshnu na chvilku komentáře a podívám se, co tam případně píšete. Tak. Takže Jitka se ptá, když si koupím test, je nějak časově omezený? Jako dokdy musím zaslat zpět? Ty testy uvnitř sebe obsahují takzvaný stabilizátor a to je jako chemická látka, která nijak výrazně nepodléhá časové zkáze. To prakticky znamená, ty samy společnosti uvádějí, že je vhodné použít ten test do 2 let. Já jsem úspěšně použil ty testy i třeba po 6 letech po tom, co jsem si je zakoupil a nebyl to vůbec žádný problém. Ty výsledky doběhly a byly v pořádku. Takže já nevím, jestli má někdo větší rekord než těch 6 let, jo, ale ta chemická látka, ten stabilizátor je taková, že pravděpodobně i po 10 letech bude jako plnit tu svoji funkci a umožní ten vzorek uchovat. Na druhou stranu, většina společností funguje takovým způsobem,
že nemají problém vám zaslat novou odběrnou sadu. Takže pokud se vám 10 let válí prostě ta odběrná sada ve sklepě a najednou jste se rozhodli, že chcete otestovat někoho blízkého, tak není nic jednoduššího, než poprosit tu společnost, od které jste si ten test a tu sadu zakoupili, aby vám poslala sadu novou. A oni vám opravdu prostě zašlou novou odběrovou sadu. Asi to nemůžete udělat 5krát, ale určitě poprvé vám ji každý jako bez problémů pošle znovu a budete mít jistotu, že ten stabilizátor je tam nový a funkční. Jo, takže řekněme, opravdu, pokud by se vám tam válela už jako hodně dlouho, tak případně lze využít této možnosti. Tak. Miloslav Malý chválí medvídky, bezva. Tak a jinak žádné otázky nemáme, takže jdeme dál. Tak. Já možná ještě v chviličku počkám. Teď se přesuneme od lidí, kteří ještě nikdy netestovali, k lidem, kteří už nějaký test mají. Já se ještě proto prosím znovu zeptám všech lidí, jestli nemáte nějaký dotaz, který byste chtěli jako nováčci položit, než se pustíme do té další fáze přednášky. Tak. Já mám vždycky v těch otázkách malé zpoždění, ale přijde mi, že se nikdo na nic další neptá. Tak, ještě, jak je to prosím s bezpečností a možností zneužití DNA? Tak, ono se to řešilo i v těch komentářích, které probíhaly k téhle události a je to velmi dobře vysvětleno v článku o mýtech okolo genetické genealogie na stránkách GenGen. Takže já opravdu nejlépe vás odkážu na tento článek. Myslím, že to je ten 8. mýtus, který v tom článku je. Takže poprosím vás, ať si ten 8. mýtus toho článku přečtete, protože to je vždycky nejrozumnější. A já jenom zmíním, že prostě není žádný objektivní důvod k obavám ohledně toho DNA testování. To, co je ta jako nejrealističtější věc, která se vám může stát, je, že zjistíte, že biologicky nejsou věci tak jako papírově. To samozřejmě může být velmi bolestivé zjištění, že třeba ten, koho jste považovali celý život za vašeho otce, není opravdu váš otec. Takže je to jako reálné riziko a reálná věc, která se může stát. Proto já typicky, když testuju nějaké osoby, tak se jich ještě předtím, než vlastně znám výsledky, hned při tom odběru, tak se jich ptám, zda se chtějí dozvědět případné nesrovnalosti, které z toho DNA testu můžou vyvstat. Vlastně poučím je, že takové nesrovnalosti můžou nastat, že může ten DNA test je odhalit a zeptám se jich, zda to chtějí říct v případě takového výsledku. A vlastně nemusím se jich potom ptát už v tom případě, když se něco takového opravdu stane, když ta nesrovnalost nastane, ale díky tomu, že oni už mi dopředu řekli, radši mi nic takového neříkej, anebo klidně mi to řekni, já se rád dovím všechno, tak já už prostě dopředu vím, jak se k těm lidem mám zachovat. A samozřejmě pokud takový člověk řekne, aha, to mě nedošlo, že můžu zjistit, že můj táta nebyl můj táta, tak to já radši ten DNA test nechci podstupovat, tak pak je samozřejmě potřeba to jejich přání respektovat, že jo, a ten DNA test jim nenutit, pokud je to pro ně, řekněme, tak citlivé, že to nechtějí podstupovat. Takže tolik, co se týče, řekněme, toho rizika testování DNA. Tak. Ano, Jakub Krejčí zmiňuje
testování u Ancestry a projekt pana Raseka. Já ho tam taky později v těch slidech zmiňuji. Tak. Tereza se ptá, že je nováček a jestli je lepší otestovat sebe nebo oba rodiče. Tak, já skočím na ten další slide. Za mě je pro začátečníky podle mě úplně super otestovat sám sebe. Jo? Je to vaše osobní perspektiva, vlastně uvidíte díky tomu všechny ty vaše linie, takže já si myslím, že to pro nováčka úplně ta nejlepší věc, jak začít, až na ty případy, kdy opravdu ti vaši nejstarší žijící předci už mají, řekněme, už jsou o nich obavy o jejich další setrvání s námi. Čili pokud například máte babičku, které je 94 a prostě už má třeba nějaké zdravotní problémy a já nevím co, tak to by byl důvod za mě, proč i u nováčka radši otestovat takovou babičku, než sám sebe, protože opravdu do budoucna jako nováček byste zjistili, že je strašně cenné mít tu DNA těch vůbec nejstarších předků a pokud byste vlastně udělali test jenom sami sobě, babička by, nedej bože, umřela, tak už vlastně tu DNA nikdy nezískáte. Takže za mě to je vlastně jediný důvod, kdy případně jako vynechat sami sebe a skočit rovnou na tu nejstarší generaci. Tak. Já tady mám ještě další tedy otázky, takže jdu na ně. Jo, Jarda říká totéž, jasně. Tak, Jakub Krejčí se ptá na víc info o projektu pana Raseka, odpovíme. Tak, František říká, že vypadl zvuk, tak snad ostatní mě stále slyší. Tak, Petr se ptá, že má test od MyHeritage cca 2 roky. Zda se stále dá použít na otce nebo na strýce. Ano, stále se dá použít jak na vás, tak na otce, tak na strýce, na kohokoliv. Tak, další otázka. Zda testovat jen sebe, nebo musíte i další příbuzné osoby. Nemusíte testovat nikoho, nemusíte testovat ani sama sebe. Ale pokud vás genetická genealogie bude bavit, tak zjistíte, že testováním dalších osob, obzvlášť v hlubších generacích, tak vám výrazně pomůže k tomu tu genetickou genealogii dělat. Takže nemusíte samozřejmě, ale pokud tomu propadnete, tak počítejte s tím, že budete pravidelně přikupovat další testy a testovat další osoby. Tak. Tak, Raduška píše, že je možné toho odhalit spoustu a že vlastně díky testu odhalili řadu věcí. Jo, tak. Pan Martin se ptá, zda běží projekt Genetika a příjmení. Já neznám úplně přesně ty detaily, ale chápu to tak, že projekt Genetika a příjmení prochází nějakou proměnou, řekněme, nebo něco takového, ale zároveň jsou tam nějaké grantové detaily, takže bude potřeba se na takové věci zeptat těch povolanějších lidí, než jsem já. Tak. Dobrý. Tak já myslím, že tím jsem pokryl současné otázky a pustíme se o krok dál a ten vlastně taky souvisí s tím, co jste se ptali. Čili výběr cílů. Jak už jsme řekli, v případě, že já bych řekl, když jste zapáleným genealogem, čili když vás práce na rodokmenech baví, tak vůbec nedává smysl ignorovat DNA. DNA je jeden z nejdůležitějších zdrojů informací, které má každý genealog k dispozici. Je to prostě stejně užitečný zdroj, jako jsou matriky narození nebo prostě matriky oddaných. Je to opravdu jako fundamentální typ informací, které nikde jinde nenajdete
a který je určitě pravdivý, na rozdíl od těch matrik, ve kterých můžou ty informace neodpovídat realitě, tak v tomto ohledu DNA nikdy nelže, čili prostě ta DNA opravdu, že na základě té biologie jasně říká, kdo jsou předci každé testované osoby. A právě proto je velmi vhodné testovat větší množství osob. Jak už vlastně bylo řečeno i v komentářích, první, na koho se dívat za vás samotné, tak je na vaše předky. Čili pokud ještě žijí vaši rodiče, je to samozřejmě naprosto nejlepší cíl, koho testovat autozomálním testem. Pokud dokonce žijí i někteří vaši prarodiče, o to lépe. Testujte je dřív než vaše rodiče samozřejmě a pokuste se tuto DNA zachytit. Já mám takto otestovaných několik svých prarodičů, kteří již tu nejsou nyní mezi námi a je to neocenitelné pro moji genealogickou práci. Co je zajímavé, tak je užitečné testovat i vlastní děti. Pokud už jste ve věku, že máte děti, tak to vám vlastně poskytne možnost vidět víc osob za sebou v průběhu generací a díky tomu mnohem lépe uvidíte, zda nějaká konkrétní DNA shoda je opravdová nebo falešná, zda nějaká DNA shoda je bližší v matriční minulosti nebo vzdálenější v matriční minulosti. A dokonce samozřejmě, pokud byste například měli alespoň 3 děti, ale neměli už žádné rodiče, tak pomocí vizuálního fázování těch dětí je možné dosáhnout i toho, že vlastně rozdělíte jejich a většinu té vlastní DNA na DNA od vašich rodičů, i když už nežijou. Tak. Samozřejmě, jak už jsme říkali, testovat ty nejstarší žijící je velmi užitečné a je to hlavně proto, že každé té generaci, jak ukazuje tady ten obrázek, tak vlastně dochází ke ztrátě části DNA. Každý ten rodič, že jo, předá tomu svému dítěti jen polovinu té svojí DNA a proto pokud se nám podaří testovat starší generace, i v případě, že už třeba dědeček, babička nežijí, ale žije nějaká prateta, prastrýc, tak je strašně cenné zachytit jejich DNA, protože budete o generaci hlouběji každému zajímavému předku, každému zajímavému otci neznámému a tak dál. A to vám mnohem lépe umožní pracovat s tou DNA. To, co je taky velmi užitečné v genetické genealogii, jsou věci jako skupiny vzájemně příbuzných lidí. Tyto skupiny vzájemně příbuzných lidí typicky vedou na nějaký pár společných předků a umožňují je zobrazovat všechny ty autozomální společnosti a opět tyto budou o to lepší a kvalitnější, čím hlouběji v historii vlastně ten testovaný člověk bude. Obdobně další věc, kterou DNA umožňuje, jsou takzvané triangulační skupiny. To je podobné jako ty skupiny vzájemně příbuzných lidí, ale silnější o to, že díky triangulaci na konkrétnímu segmentu DNA víme, že všechny dané osoby sdílí konkrétního společného předka, od kterého ta triangulující DNA přišla. Takže opět vlastně, když máme starší předky otestované, tak díky tomu máme více těch triangulačních skupin. Tak. To, co je další důležitá věc, je pokrýt
všechny ty autozomální společnosti testy. Čili v případě, že jste pokročilejší genetický genealog a ještě nemáte žádnou DNA, žádný autozomální test uvnitř Ancestry nebo 23andMe, tak je velmi užitečné, spíš než testovat 5. člena rodiny na Family Tree nebo MyHeritage, tak otestovat opět zase nejlépe nejstarší generace uvnitř Ancestry databáze a uvnitř 23andMe databáze. To vám odemkne možnost vlastně vidět všechny tyto další DNA zody, všechny tyto další bratrance a sestřenice. Takže silně doporučuji pokrýt všechny ty databáze, ideálně všemi vašimi žijícími předky. Tak, to jsou stále relativně jako základní informace, ale postupně specifičtější a specifičtější. Tak, abychom se dostali a pokryli všechny ty hlavní informace, tak přejdeme z těch autozomálních testů DNA na ty Y testy DNA. Jak už jsme říkali, ta Y DNA se dědí po čistě otcovské línii, čili otec, jeho otec, jeho otec, jeho otec, jeho otec a tak dál, až k osobě, které se říká takzvaný Y-chromozomový Adam. Jaké jsou typy těch DNA, Y-DNA testů? První, řekněme, nejstarší typ DNA testů jsou takzvané STR testy. Zase to vychází z DNA, nechceme si tady vysvětlovat všechno, ale zjednodušeně řečeno, je to takový jako otisk prstu té Y DNA, netestuje to zdaleka, ani prostě 1/100 000 toho Y chromozomu, testuje to opravdu jenom maličký kousek, ale umožní to porovnat vlastně tyhle otisky prstů a pomocí toho určit, zda jsou si lidé relativně příbuzní, anebo jak hluboko přibližně je ten jejich předek. Dnes jsou ty STR testy relativně zastaralé. Na druhou stranu stále existují 100 000 těchto STR výsledků a pokud se chceme s těmi starými výsledky porovnat, tak musíme takový test mít. U těch nejpokročilejších z vás tak mají ty STR testy i dnes hodnotu a ta je taková, že vám můžou umožnit přidat další úroveň rozlišení nad rámec těch SNP testů, o kterých se budeme bavit za chviličku. Takže tím, že máme vlastně 2 druhy pohledu, tak se nám může stát, že určitou generaci, určitého předka po té otcovské linii pokryjeme pomocí těch SNP mutací a určitého jiného předka, kde nemáme žádnou SNP mutaci, pokryjeme pomocí té STR mutace. Tak, jak už jsem zmiňoval, tak ty STR testy jsou relativně jako hrubé a mají rozlišení, řekněme, vyšší 100 let. Samozřejmě to záleží, jak přesně to vyjde, kolik přesně těch STR máme. V té úplně nejvyšší úrovni, tak řekněme, jsme na granularitě až jako nižších 100 let, ale zas takové testy stojí tolik peněz, že už vůbec nedává smysl si je samostatně dělat. Tak. Další typ toho DNA testu je testování celého Y chromozomu. Já to celý mám v úvozovkách, protože ten Y chromozom je takový speciální, že v něm je zdaleka největší množství balastu ze všech lidských chromozomů, protože u něj nedochází vlastně k těm rekombinacím, které se dějou u všech těch ostatních chromozomů a proto tam jako častěji dochází k různým, řekněme, DNA
degradujícím nebo poškozujícím, měnícím procesům. Takže vlastně dnes se typicky testují jenom ty části toho Y chromozomu, které dávají nějaký smysl, které nejsou zcela jenom opakující se hatmatilkou těch písmenek, ale to, co už jsme také dokázali v nedávné době, velmi nedávné době, tak je přečíst úplně kompletní ten Y chromozom, tomu se říká T2T, telomer to telomer, čili od telomery k telomeře, a to opravdu čte každé jednotlivé písmenko toho Y chromozomu. Nicméně takový test opravdu se podařilo lidstvu dělat zatím jenom v jednotkách případů a je to něco, co je zcela mimo naše finanční možnosti a co v genetické genealogii nepoužíváme. Ten typický test, který nejčastěji použijeme pro tento účel, je takzvaný Big Y, velké Y, test od společnosti Family Tree DNA, ale podobnou roli můžou hrát i některé další testy. Tak, co je zajímavé, že uvnitř té otcovské linie dokáže takový test, takový, řekněme, Big Y test, zachytit většinu těch vašich předků. To znamená, že řekněme třeba v každé druhé generaci je nějaká stopa po každém tom jednotlivém předku. Někdy se samozřejmě stane, že tam jsou 3 generace mezera, kde žádný předek nezanechal tu stopu, ale někdy se zase stane, že 3 generace po sobě každý ten jednotlivý otec a jeho syn a jeho vnuk, tak od každého máme stopu a každého máme umístěného v čase. Co to umožňuje? Tvořit vlastně historie takovýchto mužských linií, takovýchto rodů. Takže pro ty z vás, které ty jako mužské linie obzvláště zajímají, je tohle naprosto unikátní příležitost, jak se do těchto historií rodů podívat a jak je vlastně jako ověřovat hluboko do minulosti. Určitě to, co je jako velmi zajímavé, že tímto je možné ověřovat, že rody stejného příjmení, které nelze propojit pomocí matrik, mají nebo nemají v předmatriční minulosti společného předka. Takže to je určitě jedna z velmi zajímavých schopností těchto testů. Ten dosah toho testu záleží na tom, jak unikátní vlastně jste v tom mezi žijícími muži. A je možné, že máte tak unikátní linii, že třeba i od doby 10 000 před naším letopočtem nemáte žádné další vlastně schody na tom stromu mužských předků, ale velmi často je možné se přiblížit až do současnosti, když samozřejmě otestujete 2 bratry, že jo, tak tím ověříte, že jsou opravdu bratři a vlastně nadefinujete všechny ty kroky od té dávné minulosti až k tomu vašemu poslednímu žijícímu mužskému předku těch bratrů. To, co je určitě skvělou vlastností tohoto testu, je, že i potom, co si ho uděláte, tak vlastně vám bude nadále poskytovat výsledky, když budou testovat další a další lidé. Takže to je jeho bezvadná vlastnost. Ono to ostatně platí i u těch autozomálních testů, ale zde opravdu jako unikátním způsobem je možné, že budete vytvářet vlastně v novější a novější historii osoby na vaší mužské linii díky tomu, že se podařilo otestovat nějakého bližšího bratrance po té mužské linii. Třetí typ těch DNA testů je vlastně podmnožina té dvojky. Jsou to konkrétní mutace, single nucleotide polymorfismy, čili přesmyčky konkrétních písmenek v té DNA, které ukazují, že tam došlo na tom daném místě k té mutaci. Čili jsou to takové, jak jsme si říkali, že ta jednička, ty STR testy, jsou přibližné, tak tohle jsou právě ty úplně konkrétní znaky, které reprezentují
konkrétní mužské předky v minulosti. Takže si můžete vzít, že třeba konkrétní muž žil 2000 let v minulosti, kolem přelomu letopočtu, a my vlastně víme, že přesně tento SNP, přesně tato mutace reprezentuje toho muže 2000 let v minulosti a jsme schopni ověřit, kteří muži jsou potomci toho daného jedince pomocí toho SNP testu. Takže to je zajímavá vlastnost. Na rozdíl od těch STR testů, které jsou nepřesné, tak ty SNP testy nás přesně zařadí někam v té historii těch mužských linií. To, co je dnes velké plus, že vlastně 2 z těch 4 společností, o kterých jsme se bavili, a to je Family Tree DNA a 23andMe, tak vám konkrétně vrátí informace o těch SNP součástí toho autozomálního testu. Čili vy, když otestujete ten základní autozomální test, tak v jeho ceně už získáte informace o té vaší mužské linii. To je samozřejmě velké plus, nemusíte tím potom utrácet pro to zařazení žádné další peníze na tyhle další testy a proto samozřejmě může být o to zajímavější testovat ty autozomální testy na těch společnostech 23andMe nebo Family Tree DNA. Ten dosah takového SNPu je v úvozovkách libovolný. Když ten SNP odpovídá jedinci, který žil před 50 000 lety, tak samozřejmě ověřujeme, který muž je potomkem toho muže žijícího před 50 000 lety. Pokud ten SNP vznikl u vašeho dědečka a víte, že ještě váš pradědeček ho neměl a až váš dědeček ho měl, tak samozřejmě tím, že ten konkrétní SNP otestujete, tak ověřujete, jestli ten muž je potomkem toho vašeho dědečka. Samozřejmě ty SNP, které jsou zařazené do těch autozomálních testů, nikdy nebudou ty SNP toho vašeho dědečka. To budou nějaké těmi velkými společnosti konkrétní vybraní jedinci z relativně hluboké historie. Někteří budou 5000 let v minulosti, někteří 3000 let v minulosti, občas někdo třeba jenom 2000 nebo 1500 let v minulosti, ale typicky spíš budou třeba z toho období 5 až 2000 let v minulosti. Tak. Pokud vás zajímá ta otcovská linie a chcete ji specificky testovat, tak určitě pro to specifické dedikované testování je tím správným prvním testem, který byste měli udělat, ten test Big Y. Takže těch testů je spousta, ale tohle je ten zdaleka nejsmysluplnější, který vám dobrým způsobem nad rámec toho, co vrátí ten autozomální test, popíše tu historii té vaší konkrétní otcovské linie a potom bude nadále poskytovat výsledky, jak budou testovat další a další osoby. Tak, já si teď zase refreshnu otázky, abych se podíval na to, co se ptáte a aby jsme měli nějakou interakci. Tak, dejte mi chviličku, než se mi to načte. Týna se ptá, že jsem měl někdy potíže u testovaných osob. To nerozumím, co znamená, jestli to Týna ještě případně upravíte. Tak. Reny by ráda chtěla otestovat americké příbuzné. A zda to má smysl. To určitě má smysl takové příbuzné otestovat,
může se stát, pokud prostě budou příliš vzdálení, že už nebudete mít žádnou společnou DNA, ale to neznamená, že vám neposkytnou skvělou informaci pro váš genealogický výzkum. Takže určitě doporučuji. Vzhledem k tomu, že to budou Američané, tak asi ještě lepší, než testovat na MyHeritage, bude testovat na Ancestry, kde bude opravdu široká škála různých DNA shod. Tak. Může DNA test potvrdit společného předka u 8. generace? To záleží, Martine, jak to myslíte. Pokud chcete testovat 2 osoby a zjišťovat, zda mají nějakou svoji shodu a ten předek je v 8. generaci, tak to jsou vyhozené peníze. To prostě takové osoby už budou mít shodu jenom, já nevím, 5%. Existují na to tabulky, já si to teď tady nutně nebudu vymýšlet. Třeba na společnosti International Society of Genetic Genealogy, ISOGG, tak jsou takovéhle tabulky, které vám ukazují v každé generaci, kolik ještě procent bratranců má shodu. Čili nedává vůbec žádný smysl testovat bratrance, se kterými je předek v 8. generaci. Ale pokud nějakou shodu máte, tak těch shod v 8. generaci budete mít víc než těch v 7., nebo v 6., nebo v 5., nebo 4., nebo 3., nebo 2., nebo 1. generaci. Je to dané tím, že vlastně ten rozrod, jo, od těch vašich předků v té 8. generaci máte mnohem víc žijících 8. bratranců, než máte žijících 7. bratranců. To je samozřejmě statistika. V konkrétních případech to může být jinak, protože mohly být různě velké ty rodiny, ale statisticky máte vlastně jako uvnitř databáze DNA, když vám vypadne, že tam máte 5000 DNA shod, tak z nich většina nebo víc bude s předkem v 8. generaci, než v těch 7., 6., 5., 4. a 3. Jo? Ale nedává smysl testovat vašeho bratrance, se kterým máte předka v 8. generaci. Tam bude shoda 0. Tak. Ještě se dívám na další otázky. Tak Petr se ptá ohledně předků babičky, matky, tak tam jsou zdaleka nejvhodnější samozřejmě ty autozomální testy. Jaroslav se ptá, pokud udělá test Ancestry, může výsledek nahrát do FTDNA a MyHeritage? Ano, to jsem přesně již říkal, čili opakuji, pokud si uděláte test u Ancestry nebo 23andMe, můžete pak kterýkoliv z nich nahrát jak do FTDNA, tak do MyHeritage. Proto je vhodné testovat první u těchto 2 společností, protože tím pokryjete 3 ze 4 těch společností. A když otestujete u těchto 2 společností, tak pokryjete všechny společnosti. Tak. Ten třetí typ dědičnosti a třetí typ testů je tedy ta mitochondriální DNA, takže tady to máme naznačené těmi červenými kolečky. Matka, babička a tak dál. Jak jsme říkali, mitochondriální DNA mají i synové, jenom ji nepředávají dál, takže i v případě, že už nějaká konkrétní linie nemá žádné žijící ženy, tak pomocí nejstaršího vlastně žijícího syna té které matky je možné tu mitochondriální linii stále otestovat. Jaké jsou typy testů té mitochondriální DNA? Řekněme, ten nejstandardnější test dnes je takzvaná plná mitochondriální DNA. Takže vlastně otestovat celou tu mitochondriální DNA. Ta má asi 16,5 tisíce písmenek a protože má tak málo písmenek té DNA, pro srovnání ty ostatní chromozomy mají desítky milionů až stovky milionů písmenek, tak proto je to rozlišení pomocí těch mitochondriálních testů velmi hrubé.
To znamená, že často i v horizontu 1000 let nedošlo k vůbec žádné změně mezi dvěma lidmi. Čili dva lidé můžou mít identickou mitochondriální DNA a jejich společná předkyně po těch mateřských liniích je 1000 let v minulosti. Pro co je to nejvhodnější genetické genealogii je pro vyloučení toho, že lidé přísluší ke stejné mateřské linii. Čili pokud například byste měli v 18. století víc stejně se jmenujících párů a nebylo jednoduše možné pomocí třeba svědků říct, který konkrétní z těch párů je který, ale pokud byste dokázali vlastně získat mitochondriální DNA, která by příslušela těm ženským liniím, tak byste dokázali vlastně říct pomocí nepříslušení k té které mitochondriální linii, že konkrétní osoba patří nebo nepatří vlastně do toho daného páru, nebo jako jinými slovy, jaký ten stejně se jmenující pár má tu matku z těch dvou možností, protože by vlastně ten mitochondriální DNA test tomu dokázal pomoci. Historicky, co se ještě testovalo, tak byla taková část té mitochondriální DNA, která obzvlášť rychle mutuje. Proto se jí říká hypervariabilní region, hypervariabilní část té mitochondriální DNA. Nicméně tohle je dnes opravdu již historická záležitost a takovéhle testy rozhodně nedává žádný smysl dnes pořizovat. Já myslím, že občas se stává, že některé české společnosti třeba tohle ještě nabízejí. To opravdu jsou naprosto vyhozené peníze a nemá to žádnou geneticko-genealogickou hodnotu. To, co je naopak chytré využití, jak se dostat mitochondriální DNA, tak je použít celogenomové sekvenování. Celogenomové sekvenování přečte vlastně veškerou DNA, kterou má daný člověk. A je to něco, co může zároveň poskytnout jak ty autozomální informace, tak ty Y-chromozomové informace, tak tu mitochondriální DNA. Takže v určitých případech se vám může vyplatit nějakému muži, od kterého zároveň chcete zjistit informace o jeho Y linii a zároveň zjistit informace o jeho mitochondriální linii, tak mu udělat tady ten celogenomový test a pomocí něj vlastně jednou ranou zabít několik much a tímhle způsobem tu informaci získat. To, co je nevýhoda takového testu, je, že ji nelze nahrát do databáze FTDNA, Family Tree DNA, která je samozřejmě dnes největší databází mitochondriální DNA. Takže to je relativně palčivá nevýhoda, ale pokud víte, co děláte, tak to přesto může být velmi užitečný a efektivní způsob, jak tu mitochondriální DNA zjistit. To, co bych doporučoval všem novějším, začínajícím genetickým genealogům, ať tu mitochondriální DNA testují až časem. Až v momentě, kdy víte proč, tak dává smysl tu mitochondriální DNA testovat. Pokud nevíte, co přesně geneticky, genealogicky z toho získáte, tak doporučuji místo té ceny té mitochondriální DNA radši pořídit 3 autozomální testy, anebo si k tomu přišetřit a pořídit ten test Big Y. Čili to jsou ty základní typy testů a já už tady mám poslední slide a ten jsou pokročilé typy. Než se do těch pokročilých typů pustíme,
Tak já vás znovu poprosím a nahraju si ještě, jestli tady nejsou nějaké další otázky, které budeme moct odpovědět. Má smysl testovat jednovaječná dvojčata? Ne. Jednovaječná dvojčata nemá smysl testovat. Jedině pokud nevíte, zda jsou dvojčata jednovaječná nebo dvojvaječná, tak samozřejmě pomocí testu to zjistíte. Takže pokud někdo je jako docela podobný a není to úplně zřejmé, je možné tuto informaci získat. Zda má smysl testovat sourozence? Čím hlouběji v těch generacích jsou, tím větší to má smysl testovat sourozence. Čili pokud máte ještě žijící nějakého sourozence babičky a dědečka, tak je to zdaleka nejzajímavější informace, kterou můžete získat, protože vlastně ten sourozenec toho vašeho dědy nebo babičky, tak on od vašich pradědečků, prababiček získal kus DNA, který ten váš dědeček nebo babička nemá. Takže z tohohle ohledu je to opravdu velmi cenné. Tak, na MyHeritage přibyl pradávný důvod. Jakou to má hodnotu? Když tak to provedeme až vyloženě v té volné sekci otázek a odpovědí, nemá to vyloženě souvislost s výběrem testů. Ale můžeme se k tomu potom vrátit později večer. Má smysl testovat všechny sourozence? Podobná otázka. Jo? Pokud nemáme starší osoby, tak v případě, že nejstarší generace je ta vaše, tak samozřejmě je užitečné otestovat alespoň 3 sourozence z té generace, protože 3 osoby, a čím více, tím lépe, vám umožní pomocí vizuálního fázování rozstřídit tu vaši DNA a přiřadit jednotlivým prarodičům. Takže vlastně 3 sourozenci vám tak trošku nahradí test vašeho dědečka a babičky. Tak trošku nevykouzlí tu DNA, která se ztratila. Stále budete mít jenom část té jejich DNA, ale budete schopni říct, od kterého prarodiče, která ta DNA přišla. Tak. Je běžné, že skoro 12 000 hod na MyHeritage mám sežidy, i když jejich etnicitu nemám. Pokud máte 12 000 hod sežidy, tak to znamená, že nějakou alespoň trochu židovské DNA máte. Jo, takže to, že vám nepřiřadili tu etnicitu, tak to je jedna věc, ale prostě z takového množství židovských hod vyplývá, že alespoň jeden segment konkrétní je prostě takový segment, který je velmi častý v té židovské populaci. Za to může být falešné? Může. Ano. Může se stát, že ten segment je třeba dokreslený pomocí té imputace na MyHeritage a vlastně není opravdu IBD, není opravdu od společného biologického předka. Může se to stát. Tak. Pardon, mě to teď skočilo, tak hledám další otázky. Bude možné si to spustit od začátku? Ano, bude to nahrané, bude to možné si to pustit od začátku. Pokud autozomálně testovaná osoba již zemřela, dává větší smysl udělat co nejdříve mitochondriální test nebo radši počkat, zda se neobjeví ještě podrobnější test. Ten mitochondriální test má relativně nízkou genetickou genealogickou hodnotu. Takže pokud je to žena, píšete, že je to žena, tak podle mě má spíš smysl čekat na to, jestli časem nebude možné udělat celogenomové sekvenování, které by potom umožnilo kvalitnější práci s těmi shodami uvnitř všech linií.
A vlastně součástí toho celogenového sekvenování by ta mitochondriální DNA byla taky. Takže dokud nebudete mít naprosto zřejmý důvod, proč dělat ten mitochondriální test, tak bych s tím počkal. Ano, test Big Y může být otestovaný jen u muže. Testuje chromozom Y a ten mají jen muži. Pokud máte hodně starou matku, máte si pořizovat mtDNA nebo autozomální. mtDNA nemá příliš cenu pořizovat. Pokud nevíte proč, co s ním genealogicky chcete dělat, tak to nedělejte. Pokud ještě nemáte uvnitř databází Ancestry a 23andMe, tak výrazně doporučuji, pokud prostě jste zapálená genealožka, dostat DNA vaší matky do Ancestry a 23andMe. Tak, Michal říká, že byl asi minutový výpadek. Co se dá dělat? To tak je. Miroslav Malý se ptá, jestli bude někdo dělat podobný kurz ve smyslu máte testy a co dál s nimi. Já myslím, že Jarda Marek se hlásil. My to probereme a jako myšlenka vždycky byla dělat takovéhle přednášky, jenom ten život potom někdy takové věci neumožňuje, budeme se snažit dělat další. Tak, já ještě zase zkusím refreshnout, jestli nepřišly nějaké nové ty dotazy. Tak, žádné nové dotazy nevidím. Moc se tedy omlouvám za to, že byl výpadek. Ten internet v dnešní době stále není tak dokonalý. Tak, já se teďka zkusím ještě vrhnout tady na ty pokročilé typy. A pokud máte jakékoliv dotazy, tak se zkoušejte ptát, já to budu průběžně refreshovat ty komentáře a už to uděláme trošičku volnější diskusi. Tak, co je naprosto základní pro každého genealoga a genetického genealoga? Mít nějakou hypotézu, vědeckou hypotézu, něco, co chcete dosáhnout, co chcete ověřit, co chcete zkoumat. Například chci ověřit, že můj pradědeček XY byl opravdu mým pradědečkem. Relativně jednoduchá věc, pomocí autozomálních testů velmi brzo tímto způsobem dokážete ověřit všechny vaše pradědečky, pravovičky a postupovat do hlubších generací. Samozřejmě potom v těch hlubších generacích už to bude o něco obtížnější mít opravdu každého jednotlivého toho předka ověřeného, protože nevždy všechny vaše větve budou mít stejné množství DNA schod, DNA bratranců a řekněme ověřit každého vašeho dědečka a babičku už zabere hodně práce. Druhá věc. Vypracovat si seznam cílů. To souvisí s tou hypotézou. Pro konkrétní hypotézu bude nejužitečnější mít konkrétní otestované DNA lidi. To platí jak u autozomálu, tak u Y, tak u mitochondriální DNA. Čili někdy je velmi vhodné udělat vlastně rozrody DNA od konkrétních předků o 2-3 generace výše a tím, nebo třeba v případě té otcovské linie od co nejhlubšího předka na otcovské linii, kterého máte a najít tímto způsobem vlastně vzdálené nebo relativně vzdálené bratrance, kteří mohou pomoci s hledáním vašich otců neznámých nebo s lepší definicí vaší otcovské linie v té které linii. Tak, to, co je velmi důležité, je technika oslovování vašich DNA shod v případě, že od nich tu DNA chcete. Takže nebudeme se tomu tady hluboce věnovat, ale je to samozřejmě velmi důležitá věc pro každého pokročilejšího genetického genealoga, jakým způsobem se lidí ptát. Jak se postupuje u určování haploskupin, se ptá Otto Bouda. Takže úplně každá společnost dnes má kvalitní algoritmy pro určování haploskupin,
To jediné, kde vlastně je to složité, je u těch nejstarších, nejzastaralejších STR testů. Takže pokud máte pouze STR test a žádný SNP test, tak vám primárně doporučuji udělat si alespoň ten autozomální test, včetně SNP testů. Bude přesnější než ty STR testy. Takže u Family Tree DNA nebo u 23andMe otestovat tu kterou otcovskou linii. Ale sekundárně existuje nástroj, který se jmenuje NevGen, NevGen, a na tomto nástroji je možné vlastně i ty STR testy zamířit určitým směrem do určité haploskupiny. Tak. Další důležitá věc je autozomální rozpočet. Mluvili jsme tady o těch společnostech, mluvili jsme tady o tom, kterou databázi je vhodné pro vaše nejstarší předky a tak podobně. Ale co, když chcete minimalizovat množství peněz, které do té genetické genealogie vrázíte? Tak, jak to dělám já? Pokud už máte otestované všechny vaše žijící předky u Ancestry a 23andMe, tak já naprostou většinu lidí testuju pouze u Family Tree DNA a u MyHeritage, protože jsou levnější. A to tímto klíčem. Pokud je daná osoba muž a já chci jejich Y-novou DNA, testuji u Family Tree DNA, protože budu moci následně udělat Big Y test. A samozřejmě už ty SNP markery z toho prvního autozomálního testu mi můžou něco pomoci. Pokud je to jakákoliv jiná osoba, čili pokud je to žena, nebo pokud je to muž, ale já už jeho Y linii mám a nepotřebuji další test, tak je testuju u MyHeritage. A já tady mám napsané 39, ale já jsem poslední roky vždycky dokázal u MyHeritage koupit ty testy pouze za $33. Takže oni několikrát za rok mají vlastně ty testy za 33. Takže doporučuji počkat si, až budou testy u MyHeritage za 33, nakoupit jich větší množství, testovat s nimi všechny ženy a všechny nezajímavé muže. A u Family Tree DNA historicky já jsem taky kupoval za $39. Nicméně kolega Michal Pilář říkal, že $39 už a snad dokonce od roku 2020 nebo něco takového nikdy vlastně nebylo a už několik let jsou slevy u Family Tree DNA jenom na $49. Takže pokud by se vyskytla sleva na $39, doporučuji nakoupit co největší množství a jinak samozřejmě nezbývá, než je nakupovat za těch 49. Takže to je, co se týče vašeho autozomálního rozpočtu, jak k tomu přistupuju já. Je to samozřejmě na vás, ale takhle já se snažím minimalizovat své vlastní náklady. Dosah databází. Teď sám úplně nevím, co jsem tím myslel. Asi to znamená, že konkrétní databáze jsou vlastně jako užitečné pro jiné typy i českého pozadí, jo, českých regionů, řekněme. Takže samozřejmě z tohohle hlediska je za A, jak jsme říkali, zajímavé testovat ve všech, ale v případě například, že máte region, ze kterého se větší množství lidí odstěhovalo do Ameriky, tak je naprosto klíčové udělat takový autozomální test v Ancestry databázi. Protože každý region, ze kterého odcházeli, emigrovali lidé do USA, tak má neocenitelné množství bratranců uvnitř té Ancestry databáze. Pokud naopak víte, že z daného regionu je v Americe velmi malé množství lidí, tak je to méně zajímavé třeba v té Ancestry testovat. Jo, takže to je něco, co lze taky brát v úvahu. Na druhou stranu nejlíp to člověk opravdu zjistí tak, když ty hlavní předky otestuje v těch databázích a tím také jako pochopí, zda má cenu případně některé další zajímavé osoby v té dané databázi přidávat nebo testovat pouze uvnitř těch Family Tree DNA a MyHeritage, jak jsem zmiňoval. Tak.
Pokročilé Y techniky. Na to se dnes i někdo ptal na skupině, mi přišlo, nebo teď nedávno. A to je technika. Co mám dělat s druhým členem mého rodu? Co mám dělat s třetím členem mého rodu? Co mám dělat s čtvrtým členem mého rodu? To samozřejmě záleží hodně na tom, jak to s tím výzkumem toho rodu myslíte vážně. A potom to taky velmi záleží na tom, jaký máte rozpočet. Nicméně je stále velmi užitečné udělat test Big Y pro alespoň dva členy toho otcovského rodu, který vás zajímá. Ideální samozřejmě je udělat je v co největší hloubce, čili řekněme na úrovni prostě té první poloviny 17. století, tam, kam je v Česku typicky možné pomocí těch matrik dojít a řekněme toho 10., 8., 10., 12., tak jak to komu vyjde, bratrance, tak otestovat pomocí toho Big Y testu. Tím vlastně vytvoříte co nejhlubší definici toho vašeho rodu a ustanovíte, které ty konkrétní mutace už jsou vlastně pro to vaše dané příjmení a které jsou v minulosti hlubší. Takže pro rody, které vás zajímají, určitě dává stále smysl udělat 2 testy Big Y pro velmi vzdálené bratrance. Pokud chcete pro ten rod testovat třetí osobu, tak za mě je nejužitečnější udělat ten test toho celého chromozomu Y někde jinde, než u společnosti Family Tree DNA. Znamená to například u společnosti Nebula Genomics nebo u společnosti Full Genomes Corporation. Případně existuje společnost Dante, která to dělá velmi levně, ale je zase jako dost problematická, takže je otázka, jak moc to u nich dělat nebo nedělat. Ještě existuje německá společnost YSEC, YSECV, jako sekvenování, která také dělá zajímavé užitečné testy Y. Takže jednou z těchto společností se dá otestovat toho třetího muže v té vaší linii. A je to proto, že každý ten test i na té chemické úrovni je trošku jiný. A pokud tohle uděláte u té jiné společnosti, tak je možné, že objevíte nějaké nové mutace, které vlastně definují ty vaše konkrétní předky. Takže vám to může umožnit lépe nahlédnout do historie toho vašeho rodu a lépe ověřit, že to, co jste testovali u společnosti Family Tree DNA, dává smysl. U čtvrté osoby už je typicky mnohem lepší dělat pouze tady ty SNP testy. Samozřejmě záleží na vašem rozpočtu, protože za cenu několika desítek dolarů jste schopni přesně takového člověka umístit dovnitř do toho vašeho stromu a nemusíte vlastně platit celých těch 350 nebo 370 nebo za kolik se dá ten Big Y pořídit. Takže to byl typ pokročilé Y techniky. Já ještě zase obnovím otázky. Tak. Mám udělaný test u MyHeritage a Big Y u Family Tree DNA. Matka a otec. Autozomál u Family Tree DNA. Chtěl bych testovat nositelů příjmení mojí matky v našem městě. Jak mám postupovat, aby jsem zjistil, zda jste ze stejného rodu. Takže první věc, kterou chcete, Petře, udělat, je udělat takovým osobám jenom ten autozomální test Family Tree DNA, čili ten Family Finder, protože tím způsobem za $50 ověříte, zda vůbec dává smysl dělat ten podrobnější test. Čili pokud prostě ti nositelé příjmení vašeho nositelé příjmení vašeho otce budou v tom Family Finderu mít stejnou DNA, tak dává smysl u nich dělat ten test Big Y, aby vám ukázal, jak blízko, jak přesně v minulosti jste na sebe navázaní. A samozřejmě u té otcovské linie vaší matky, čili
u nějakého mužského potomka vašeho dědečka z matčiné strany, anebo jeho otcovské linie, tak musíte udělat první Big Y, ten zdá se nemáte, a potom stejným způsobem dělat ty autozomály těch nositelů toho stejného příjmení a ověřit na tom autozomálu, že je tam stejná linie, a pokud je stejná, tak má cenu dělat ten druhý Big Y. Jo? Tak, bezva. Tak nemáme zatím další techniky. Tak, optimalizace pomocí celogenomového sekvenování. Já už jsem to vlastně trošku říkal u té mitochondriální DNA. Jeden jediný test toho celého genomu, který teda teoreticky se dá pořídit až tak levně, jako je $200, čili vlastně i levněji, než je ten Big Y test, tak nám může poskytnout vlastně kombinovanou informaci Y, mitochondrie a autozomál. Dostat to z těch dat je trocha práce, anebo se musí někomu zaplatit, jako například společnostem ISEC nebo eFool, které dokážou s takovými daty pro nás dělat. Ale celkově to stále může vyjít levněji než nebo dokáže to vyjít levněji než suma všech těch ostatních testů. Nebudu se tomu teď dál věnovat, když tak se zeptáte v otázkách. Tak, slevy, to už jsem říkal. V momentě, kdy jste jakkoliv pokročilejší genealog, určitě nekupujte nic mimo slevové období. Už to tady zaznělo v komentářích. U Ancestry existuje projekt pana Raseka, dá se najít na Facebooku v té naší společnosti Genetická genealogie a je tam popsaný způsob, jak získat první test od Ancestry zadarmo. Pomocí toho, že dostanete svůj rodokmen na stránky Ancestry a poprosíte toho pana Raseka, ať vám ten DNA test poskytne. Takže to je způsob, jak se do této největší databáze vlastně dostat zcela zdarma. Potom takový test můžete nahrát i do té Family Tree DNA a MyHeritage. Tak, další věc, baťůžek plný testů. Já typicky funguji tak, že mám doma třeba 20 různých DNA testů v zásobě, od všech různých společností, různých typů těch testů, a vždycky, když jedu na nějaké rodinné setkání, často jsou to bohužel pohřby, ale můžou to být i svatby nebo prostě setkání té které rodiny, tak si vemu různé ty druhy testů podle toho, jaké osoby chci otestovat. Tak, jak už jsme se o tom bavili. Ty úplně obyčejné MyHeritage testy za $33 mám prostě pro ty lidi, od kterých nic speciálního nechci. Od Family Tree DNA mám autozomály pro lidi, u kterých chci časem někdy v budoucnosti pořídit ten Big Y. Můžu rovnou mít krabičku na Big Y, pokud prostě vím, že už chci nějaký konkrétní rod na ten Big Y testovat. Zároveň je možné vlastně mít i testy od té Ancestry 23andMe, pokud já pořád v zásobě asi 2 od každého mám. Je to obzvlášť užitečné, pokud hledáte třeba nějaké neznámé otce a v oblasti zájmu hledání těch neznámých otců, tak jsou zajímavé DNA shody uvnitř těch Ancestry a 23andMe databází. V tom případě i pokud testujete třeba toho druhého, třetího bratrance, ideálně samozřejmě o generaci staršího než jste vy, třeba pokud je to možné, z té dané oblasti zájmu, z těch daných linií, z těch daných příjmení, tak může být velmi užitečné dostat takového bratrance i do těch Ancestry a 23andMe databází a on vám lépe pomůže vlastně udělat si pořádek v těch DNA sodách a lépe vám pomůže řekněme, izolovat ty DNA schody na té zajímavé linii, které jsou opravdu od toho otce neznámého a které naopak jsou od té jeho jako manželky, že jo, od té svobodné matky. Takže to je určitě taky velmi užitečná věc, kterou jsem doteď nezmiňoval, které osoby dává smysl testovat u Ancestry nebo 23andMe. Další věc, já mám pořád ještě k zásobě i nějaké ty Dante za $200 a pro určité lidi, kteří jsou tady tohle jako kombíčko vhodná Y plus mitochondrie plus autozomál, tak ono jich
časem ubývá, jak testujete víc a víc těch rodných linií, ale časem pořád se můžou vyskytnout lidi, u kterých dává smysl i tenhle test využít. Jak jsem říkal, může to být i pokud testujete třeba toho 3., 4. člověka daného příjmení, nechcete už za něj platit těch 370 za Big Y, tak mu dáte tenhle full genome test. Rovněž jednu dobu jsem mýval baťušku i několik těch GAP testů, jo, genetika a příjmení. Teď samozřejmě, jak bylo zmíněno, je to spíš on hold, takže to teď nepoužívám. Ono, ti z vás, kteří to znají, tam byla samozřejmě čekací doba 2 roky, takže dnes v době, kdy jeden autozomální test u Family Tree DNA nebo 23andMe vám přesněji určí SNP, kde se ta daná osoba vlastně jako nachází na tom stromu toho mužském stromu lidstva, tak nedává úplně smysl ani ty GAP testy dělat. No. Tak, to je všechno. Tady už jsou jenom nějaké copy-pasta. Takže já vám moc děkuju za pozornost a jsem k dispozici ještě případně pro jakékoliv vaše dotazy. Budu nadále teď refreshovat ty otázky. Tak. Oli se ptá, musel jste v začátcích příbuzné hodně přemlouvat k testování? Spíše se nechají testovat nebo odmítají? Tak u mě je to tak, že ta blízká rodina, tak vlastně všechny nás ta genealogie a ta rodina zajímá. Takže u těch nejbližších, u těch mých vlastních předků jsem se nikdy nesetkal s tím, že by to byl problém. Ale už třeba u maličko vzdálenějších, jako byla moje prateta, sestra mé babičky, tak tam je třeba testování odmítla. Jo, takže mě to jako mrzelo, ale nicméně jsem ten její názor respektoval a otestoval jsem jenom jejího syna, čili prostě bratrance mé maminky. Jo. Ta DNA té jeho matky by byla jako nedocenitelná v tom, že by měla mnohem víc té DNA té nejstarší generace, ale když prostě lidé nechtějí, obzvlášť u těch, kteří jsou že 80+, tak mně přijde neetické takové lidi nějak manipulovat do té situace a spíš ten jejich názor prostě respektuju. Tak, já se vrátím. Jo, ono skočily další otázky. Já se první, než půjdu k těm dalším, tak se vrátím k té otázce na ten ancient na tu dávnou dědičnost a co si o tom myslím. Obecně, jak jsem už říkal, všechna naše DNA od někud přišla. Nicméně DNA vlastně používá jenom 4 různá písmenka. A, C, T, G. Že jo. A z toho plyne, že velmi často dochází, čím hlouběji do minulosti jdeme, k tomu, že ta DNA si je podobná prostě jen tak. Jo? Často se proto používají termíny jako IBS, Identical by State, nebo IBC, Identical by Chance, čili že ta DNA je identická dílem náhody, nebo je prostě identická tak, jak je, ale neznamená to, že je identická na základě nějakých předků. Co to znamená? To znamená, že vlastně ta DNA postrádá jako tu důkazní hodnotu, že konkrétně přišla od tohoto etnika nebo od jiného etnika. Jo? Není možné si to vykládat tak, jako že tyhle výsledky ukazují přímou dědičnost. Tak. Na druhou stranu,
A já jsem tohle vypisoval i do vlastně tématu na té naší facebookové konferenci, která se tomuto věnuje. Už pokud se podíváme na Evropany, žijící v roce 1000 našeho letopočtu, čili jenom před 1000 let, na takové Evropany, kteří dodnes zanechali alespoň nějakého potomka, tak statisticky pravděpodobně všichni tito v té době žijící Evropané v tom roce 1000 našeho letopočtu, co zanechali dodnes nějakého potomka, jsou našimi předky. Jo, takže vlastně naše představa někdy, že máme jenom úzkou množinu těch předků, kteří tehdy žili, co jsou ti naši předci a ti ostatní jsou nějací cizí, je naprosto mylná. Už v tom roce 1000 našeho letopočtu všichni žijící Evropané, jo, kteří teda zanechali nějaké potomky, jsou statisticky našimi předky. Tohle si lidé nedostatečně uvědomují a já to prostě znovu a znovu opakuji. Tady to samozřejmě říkám z hlediska Evropy, ale když půjdeme o 100 let do minulosti, nebo řekněme o 1000 let do minulosti, tak to určitě bude jako to samé platit i tady pro nějaké naše euroazijsko-africké okolí. Čili pokud se bavíme o prostě Blízkém východě, úrodném půlměsíci, že jo, Iránu, severní Africe, tak tam rovněž prostě, když se podíváme 2000 let do minulosti, tak bude platit, že všichni tito lidé, kteří dodnes zanechali potomky, jsou prostě statisticky pravděpodobně našimi předky. Jo? Takže není možné si myslet, že je tam nějaká prostě jako hluboká úroveň detailu, které lze dosáhnout. Jo? Když se díváme 10 000 let do minulosti, 5 000 let do minulosti, prostě už jenom 1000 let do minulosti úplně všichni ti lidi byli naši předci. Jo? Takže tohle si znova a znova prosím uvědomme.